Ve Valašském Meziříčí se po 30 letech ruší plavecká škola. Rozhodli o tom 17. května zastupitelé na svém mimořádném zasedání. Plavecká škola má svých 7 stálých zaměstnanců, což je ředitel, ekonom a 5 učitelů plavání. Její hlavním posláním a hlavní činností je zajišťování povinné školní plavecké výuky pro základní školy. A dále ale zajišťuje nebo zajišťovala služby v odpoledním plavání, různými odpoledními kurzy plavání pro mládež, pro dospělé, prázdninovými kurzy plavání táborovými a také pořádala každoroční memoriál, plavecký memoriál paní Dagmar Lacinové. 3 dny v týdnu zajišťovali meziříčtí plavčici výuku plavání i ve Vsetíně. A právě zřízení nové plavecké školy na Vsetínském bazénu je jedním z důvodů ukončení činnosti školy ve Valašském Meziříčí. Další příčinou je několikaměsíční přerušení činnosti z důvodu pandemie koronaviru. Město jako zřizovatel poskytlo škole mimořádný příspěvek ve výši 1,6 milionu korun, ale zároveň hledá možnost, jak zajistit povinnou výuku školního plavání jiným způsobem. Dali jsme v podstatě odboru školství zelenou, aby zahájilo soutěž na nového poskytovatele, externího poskytovatele, který by zajistil plaveckou výuku pro školy Valašského Meziříčí. Všichni zaměstnanci plavecké školy v čele s ředitelem panem Milanem Pavluskem si zaslouží velké poděkování za dlouholetou práci. V jejich rukama prošly tisíce dětí a plavecká výuka ve Valašském Meziříčí měla vždy vynikající úroveň. Plaveckou školou ve Valašském Meziříčí prošlo za její 30-letou existenci více než 90 000 dětí z celého regionu.